Nejvyšší soud se zastal muže, který dostal výpověď, protože nadýchal 32 setin promile alkoholu. Krevní testy později ukázaly 11 setin promile. Poté, co výpověď napadl u soudu, dočkal se zastání. Podle okresního, krajského i nejvyššího soudu je hladina do 2 desetin promile neprůkazná, protože ji podle znalců může mít v krvi i abstinent. Znalecký posudek rovněž podle Lidových novin, které informaci přinesly, uvádí, že hodnoty mezi 31 setinami a 49 setinami promile sice dokazují, že člověk pil, ale na výkon povolání by to nemělo mít vliv. Detaily přidáme s advokátkou Veronikou Bočanovou. Dobré odpoledne, slyšíme se? Dobré odpoledne. Jak průlomový je podle vás tento verdikt? Může se stát precedentem i pro další případy, nebo jde čistě o jeden konkrétní případ, který není možné zevšeobecňovat? Já považuji tento judikát za poměrně průlomový. Za nejproblematičtější považuji asi závěr, že to, že je zaměstnanci naměřena jiná než nulová hladina alkoholu v krvi, nemusí zároveň znamenat, že je pod vlivem alkoholu, respektive, že je tímto alkoholem ovlivněn. Je to víceméně slovíčkaření, které může mít poměrně zásadní důsledky, protože zaměstnavatel má poměrně přísné povinnosti v oblasti bezpečnosti a ochrany zdraví při práci a tento judikát mu de facto řekl, že by měl každou tu podobnou situaci řešit striktně individuálně a vlastně i subjektivně. Zároveň ale říká, že soud není vázán tím, jak zaměstnavatel hodnotí intenzitu porušení pracovních povinností. Tento judikát prostě znamená velkou nejistotu pro zaměstnavatele. Čili jak podle vás tady toto rozhodnutí změní chování firem? Budou podle vás opatrnější? Víte, já se domnívám, že firmy by měly být opatrné pořád stejně. Já se domnívám, že pokud zaměstnanec přijde na pracoviště a je mu naměřena jakákoliv hladina alkoholu v krvi, tak pro zaměstnavatele to má znamenat velký pozor. Prostě zaměstnavatel má povinnost nepustit na pracoviště zaměstnance, který není jakoby zdravotně způsobilý vykonávat práci a poznat na konkrétním zaměstnanci, jaká hladina alkoholu v krvi ho negativně ovlivní a jaká ještě ne. To se domnívám, že zaměstnavatelé prostě schopni nejsou. Můžete rozvést, prosím, jak přesně zákoník práce řeší problém alkoholu na pracovišti? Zákoník práce v paragrafu 106 odstavec 4 písmeno E stanoví, že zaměstnanec je povinen nepožívat alkoholické nápoje na pracovištích v pracovní době a i mimo tato pracoviště, a v pracovní době i mimo tato pracoviště a stejně také povinen nevstupovat pod jejich vlivem na pracoviště. Zákaz požívání alkoholických nápojů se nevztahuje na určité zaměstnance, kteří pracují v nepříznivých mikroklimatických podmínkách, pokud požívají pivo se sníženým obsahem alkoholu, a na zaměstnance, u nichž požívání těchto nápojů je součástí plnění pracovních úkolů nebo je splnění těchto úkolů obvykle spojeno. Dále zákoník práce stanoví, že zaměstnanec je povinen se na pokyn oprávněného vedoucího zaměstnance podrobit zjištění, zda není pod vlivem alkoholu nebo jiných návykových látek. Ještě bych ale uvedla, jak už jsem naznačila, že zaměstnavatel má zároveň povinnost nepřipustit, aby zaměstnanec vykonával práce, jejichž náročnost by neodpovídala jeho zdravotní způsobilosti. Má povinnost chránit nejenom ostatní zaměstnance, ale také toho dotčeného zaměstnance, který by si teoreticky mohl taky způsobit nějaký úraz, pokud by vykonával práci pod vlivem alkoholu. A stejně tak má povinnost chránit pochopitelně i jakékoliv třetí osoby, se kterými jeho zaměstnanec přijde do kontaktu. Nejvyšší soud mimo jiné v rozsudku řekl, že firma měla přistoupit k alternativnímu postihu. Jaké postihy tedy český právní systém zná? Pokud je mi známo, tak ten nejvyšší soud řekl, že je třeba zkoumat a zvážit vlastně intenzitu porušení povinnosti v případě, že je zaměstnanec pod vlivem alkoholu. To znamená, zaměstnavatel by měl zvážit, zda to porušení pracovní povinnosti nevstupovat na pracoviště pod vlivem alkoholu je porušení pracovní povinnosti méně závažné nebo závažné, anebo zvlášť hrubé. Ty postihy jsou víceméně 3 podle této intenzity. Jednak může zaměstnanec dostat okamžité zrušení pracovního poměru, jinak může dostat výpověď, tak jako v tomto případě, a nebo může dostat výpověď pro takzvané soustavné méně závažné porušení povinností, což by znamenalo, že v daném případě, pokud by to bylo jenom méně závažné porušení povinností, tak by vlastně ten zaměstnavatel měl zaměstnance jenom upozornit, že by to dělat neměl a že pokud to udělá ještě jednou, tak by mohl dostat právě výpověď. V této souvislosti pohlíží zákon odlišně na požívání alkoholu na pracovišti a na takzvaný zbytkový alkohol, se kterým přijde třeba zaměstnanec do práce? Ne, jak už jsem uváděla vlastně v té definici, kterou jsem citovala, ten paragraf 106 zákoníku práce, tak zaměstnanec má stejnou povinnost
nepožívat alkohol na pracovišti, stejně tak nesmí přijít vlastně pod vlivem alkoholu na pracoviště. Je to na stejné úrovni. Jak se postupuje v případě, že je člověku naměřená nízká hladina alkoholu, jako tomu bylo v tomto případě, ale on sám požití popírá? Jak jste uváděl vlastně v úvodu, ta hodnota 0,2 je podle Nejvyššího soudu neprůkazná. Zaměstnavatel tak bude muset s odkazem na své povinnosti v oblasti bezpečnosti a ochrany zdraví při práci posoudit, jestli je konkrétní zaměstnanec ovlivněn natolik, že není schopen práce, nebo jestli je zdravotně způsobilý tu práci vykonávat. Toto zvažování ale považuji za velmi riskantní pro zaměstnavatele, protože těžko může sám od sebe odhadnout vlastně bez nějaké odborné kvalifikace, jak alkohol na konkrétního zaměstnance působí. Soudy ročně řeší zhruba 800 případů, kdy dostanou zaměstnanci výpověď kvůli alkoholu. Povzbudí podle vás verdikt zaměstnance, aby se bránili, pokud mají pocit, že ta výpověď byla neoprávněná? Prosím stručnou odpověď. Já se domnívám, že ovlivní. Říká advokátka. Promiňte, povzbudí, tak. Říká advokátka Veronika Bočarová. Díky za vaše postřehy a hezký den. Tak děkuji, nashledanou.